Nádherný den u dalšího dílu Splaše, vás vítám Matěj a Martin. Minulý týden proběhlo setkání studentů s akademickou obcí. Jednání bylo plné dost ožahových otázek, i proto mu věnujeme v dnešním díle celou reportáž. Těšit se můžete také na slibovanou recenzi Kristýny Moučkové na skvělou desku od Temples. Nyní jsou před námi zprávy z Literární akademie. Literární akademie má nové propagační fotografie interiérů. Minulý týden je v prostorách školy pořizoval fotograf Petr Jedinák. Sloužit budou ke zviditelnění školy, objevit se tak mohou v tisku i online médiích. K vidění jsou od pondělí až do pátku 7. března na nástěnce ve 3. patře. Pokud byste byli na některé z fotografií zachyceni a nepřáli si její publikaci, kontaktujte Magdalénu Hladkou z marketingového oddělení. V pražské Meet Factory proběhla v pondělí další akce z cyklu o literatuře Večery pod LED lampou. René Nekuda tentokrát vyspovídal hosty spojené s tématikou dětských knih Ivonu Březinovou a Radka Malého. Divácky úspěšná setkání budou pokračovat i do budoucna, jak nám prozradil sám autor René Nekuda. Další večer pod LED lampou bude na téma Plníme si své sny a nebude to jenom o literatuře, ale i o divadle a doufám, že všichni v květnu přijdou. Bude to v týdnu, kdy se bude konat festival Květy z LA. Jste zvaný. Minulý čtvrtek zasedal akademický senát. Jeho hlavní náplní byl souhrn kritických poznámek vůči průběhu posledních semestrů sepsaný částí studentů z magisterského studia. Více se dozvíte v následující reportáži. Čtvrteční setkání senátu ve školní knihovně navštívilo mnoho studentů. Jejich zájem vzbudila petice za obnovení praxí, která visí na hlavní nástěnce. A Michal Beck, jeden z autorů petice, byl přizván k jednání. Další postup bude teprve upřesněn, přítomní akademici byli ale spíše pro jejich opětovné zavedení. Velký prostor byl dán studence Barboře Čihákové. Vystoupila za část magistrů, kteří vytvořili seznam nejasných bodů, které vznikly na základě nespokojenosti a nedůsledné komunikace mezi studenty a novým vedením. Rozšíření dá vzniknout novým oborům, například filmové tvorbě, fashion a designu. Zatím však jde o nepsaný postup a nevíme, zda nebude například zaveden obor management ve zdravotnictví. To zejména v souvislosti s plánovanou vědeckou konferencí na téma organizace a management zdravotnictví a sociálních služeb, která se koná také pod záštitou International Art Campus Prague. V radě na konferenci také zasedne i rektor docent Petr Kaňka, o jehož odbornosti v oboru zdravotnictví máme mírné pochyby. Plné znění si můžete přečíst ve výnosu senátu nebo v tištěné podobě na hlavní nástěnce. Podíváme se i za hranice Literární akademie. Jaké zajímavé kulturní akce vás v Praze čekají v příštím týdnu, se dozvíte právě teď. Nebaví vás všední stereotyp a nuda? Jste kreativní a chcete se předvést? Tak ve středu večer neseďte doma a vyražte na Impro Live. Jedná se o první kombinovanou formu improvizačního divadla a workshopu. Celým večerem vás provede All Star Impro Team skládající se z herců z Just Impro a Impro ligy. Dejte zase pro jednou svůj život do pohybu a pořádně to rozejďte. Více na www.improinstitut.cz. Kdyby Sun Structures bylo vydáno v roce 1967, dnes by bylo již legendou. Tak přesně takhle se vyjádřil hudební webový server All Music o debutovém albu britské kapely Temples, které vyšlo před pár dny. Možná jste zatím o této kapele nic neslyšeli, ale to se může rychle změnit. Tato čtveřice britských muzikantů je totiž mnoha kritiky označována za jednu z nejnadějnějších kapel současnosti. Jako nejlepší kapelu v Británii je také označil Johnny Marr a Noel Gallagher. A na tom už asi opravdu něco bude. Debutové album nesoucí název Sun Structures je směsicí žánru alternativy, indie a psychedelického roku. V každé jednotlivé skladbě vdechují nový život starým formám, které rázem ožívají. Z některých skladeb doslova čiší energický duch legendárních The Zombies, rock'n'rollu a glam rocku obecně. Sun Structures je nasycena tím, co samotná kapela nazývá Neoside, který je ještě umocněn o podmanivý hlas zpěváka Jamesa Backshawa. Na albu najdete špičkové singly, jako je například Mesmerize, nechybí ale ani pomalejší melodické skladby, například Move with the Season. Your young ear to the
I přesto, že Temples začali jako malý hudební projekt, mají za svou jen o trochu více než rok trvající kariéru za sebou hromadu koncertů, ale také řadu veleúspěšných kapel, jako jsou Kasabian, Vaccines, ale také Rolling Stones, kterým předskakovali na koncertech. Sun Structures se rozhodně na současném hudebním poli vymyká zvyklostem. Je neotřelá a především skládá hold době hudebních velikánů a glamrockovým pozlátkům. Jsme na konci. Z dnešního Splashe je to už úplně všechno. Děkujeme za pozornost a my tajně doufáme, že tento splash nebyl jeden z posledních. Pokud byste měli nějaké dobré nápady, například na reportáž nebo zajímavé události, které se děly, neváhejte a napište nám na náš e-mail la.splash@email.cz. Ahoj. Splash.